Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Panovníku, chci ti mezi lidmi vzdávat chválu, mezi národy ti budu zpívat žalmy. Vždyť tvé milosrdenství až k nebi sahá, až do mraků je tvoje věrnost. Povznes se až nad nebesa, Bože, a nad celou zemí, ať je tvoje sláva. Vítám vás všechny, milé sestry a milí bratři, domácí i přespolní, vítám vás na těchto bohoslužbách a zpívejme společně k chvále Boží píseň Krásná je modrá obloha 178. 178. Thank you.
Povstaňme k modlitbě. Pane Bože, stojíme tady před tebou s prázdnýma rukama, nemáme co ti nabídnout, ale toužíme od tebe přijímat. Pane, ty jsi dárcem všeho, co je. Ty jsi dárcem, stvořitelem světa. Ty jsi dárcem spasení. Děkujeme ti, Pane Bože, za tvého syna Ježíše, který pro nás se stal člověkem, za nás zemřel a vstal z mrtvých, aby nám byly odpuštěny naše viny, abychom i my měli přístup k Bohu, ke zdroji všeho dobrého. A tak, Pane, vyznáváme před tebou svoje viny a odevzdáváme je tobě, skládáme je pod tvým křížem. Prosíme tě, abys k nám promluvil svým slovem, abys nás potěšil, povzbudil nebo napomínal tak, jak kdo z nás potřebuje. Pane, dotkni se nás svým Duchem Svatým, uzdravuj tělo i duši a oslav své jméno na nás. Amen. Teď uslyšíme první čtení z Písma svatého, z Evangelia Markova. Když se po několika dnech vrátil do Kafarnaum, proslechlo se, že je doma. Sešlo se tolik lidí, že už ani před dveřmi nebylo k hnutí. A mluvil k ním. Tu k němu přišli s ochrnutým. Čtyři ho nesli. Protože se pro zástup nemohli k němu dostat, odkryli střechu tam, kde byl Ježíš, prorazili otvor a spustili dolů nosítka, na kterých ochrnutý ležel. Když Ježíš viděl jejich víru, řekl ochrnutému: Synu, odpouštějí se ti hříchy. Seděli tam někteří ze zákonníků a v duchu uvažovali: Co to ten člověk říká? Rouhá se. Kdo jiný může odpouštět hříchy nežli Bůh? Ježíš hned svým duchem poznal, o čem přemýšlejí, a řekl jim: Jak to, že tak uvažujete? Je snadnější říci ochrnutému: odpouštějí se ti hříchy, anebo říci: vstaň, vezmi své lože a choď. Abyste však věděli, že syn člověka má moc na zemi odpouštět hříchy, řekne ochrnutému: pravím ti, vstaň, vezmi své lože a jdi domů. On vstal, vzal hned své lože a vyšel před očima všech, takže všichni žasli a chválili Boha. Něco takového jsme ještě nikdy neviděli. Děkuju. Teď, než budeme zpívat chvály, tak z vděčnosti za Boží odpuštění můžeme se taky zamyslet každý sám nad sebou a popřát pokoj jeden druhému. Takže než se tady kapela nachystá, využijte ten čas k tomu, že popřejete těm, kdo jsou kolem vás, pokoj vám nebo pokoj tobě. A prosím muzikanty dopředu. Pevně je založen se a nic jim neodpustí.
píseň Stále červené zpěvničky číslo 150. Stále červené zpěvničky číslo 252. 252.
srdcí otvírá. Nikdy nekončící milost odpouští a přijímá. Nikdy nekončící milost nezná strach a zklamání. Před ní padá každá po vlastním uznání. Dokud dýchám, uslyšíš můj hlas. Dokud dýchám a nechci ztrácet drahý čas. Dokud dýchám, rád se dívám na ten cíl. Dokud dýchám, že i ve mně Ježíš zvítězil. Přátelé, bratr, farář nás na začátku všechny přivítal, tak ještě jednou vás vítám s dovolením místní i mimo Krnovské. Je chvilka na zborová oznámení. Nejdříve teda to, co jistě všichni víte, a sice, že dneska tady odpoledne o 14:30 je další setkání, další bohoslužba, a sice takzvaná instalační bohoslužba, neboli uvedení našeho nového faráře, bratra Štěpána Janči, do služby. Takže přijedou i hosté ze seniorátu a možná odjinud. Chtěl bych v této souvislosti jednak poděkovat sestrám všem, které nějakým způsobem se podíleli na přípravě pohoštění, upekli lecos, tak moc děkujeme. A druhá věc v této souvislosti, že sestra Lidie uvařila dostatek guláše, takže nejenom vy přespolní, co jste tady, ale i místní krnovští, kteří nemusíte nutně spěchat domů, tak jste zváni, že byste prostě zůstali přespoledne až do té odpolední 14:30, byste zůstali na faře, takže je to možné, zvažte to, prosím, jste zváni. Co máme jako hlášení z pravidelných věcí? Úterý 17 hodin je biblická hodina, ve čtvrtek se sejdou zpěváci, tentokrát oddělně v 17 hodin muži, ženy, v 17 hodin ženy, v 18 hodin muži. Už budeme nacvičovat něco na adventní a vánoční čas. Tak to je čtvrtek a v pátek máme pravidelnou modlitební hodinu v 18 hodin. Také bych chtěl připomenout, že zpěváci ještě se tady teď dneska po bohoslužbách zdrží ještě na
nějakou krátkou zkoušku na odpolední zpívání, odpolední program, kde máme dvě písničky zpívat. A ještě mám takovou docela důležitou věc. Náš varhaník, bratr Vítě Maláč, je od včerejška je v olomoucké nemocnici s takovým podezřením na vážnou nemoc, tak prosím, pamatujme na něj v modlitbách. Tak teď asi děti dopředu. Ano, ano, přesně tak. Děti, jestli vás můžu pozvat, kdo půjde do nedělky, pojďte si tady dopředu. Posaď se tam na chvilku. A já se zeptám, já můžu se vás zeptat, uměli byste pomoct kamarádovi, když se nějak zraní, třeba když si rozbije koleno? Co byste dělali, kdybyste si hráli někde na hřišti a kamarád si rozbil koleno třeba? Co? Utekli byste pryč? Ne. Co byste dělali? Zavolali pomoc, perfektně, přesně tak, co jiného, co lepšího udělat, že jo? To já myslím, že i dospělí by samozřejmě se snažili třeba to nějak ošetřit, ale když by bylo potřeba, tak hlavní je zavolat pomoc, že? A třeba ten kamarád nebude moc pořádně chodit, bude jenom kulhat, tak potřebuje co, aby se mohl o někoho opřít. Je to tak? Co myslíte? Aby ho někdo vzal za ruku, nebo aby ho přidržel, aby ho někdo dovedl třeba k panu doktorovi. Že? Taky, asi. Když bude mít koleno odřené, aby mu to vyčistil doktor, aby ho nějak ošetřil. Já myslím, že jednou, až budete větší, třeba pojedete na nějaký tábor nebo ve škole, tak se naučíte takové maličké rány je ošetřovat sami, že jo, nějakou náplast nebo obvaz, ale hlavní je vždycky vědět, že je třeba pomoct tomu člověku, že? Že když je někomu zle, tak ho nemůžeme nechat jenom tak na pospas, ale musíme sehnat pomoc, anebo my musíme pomoct. A hlavní pomoc teda, když je někdo nemocný, tak je zavést ho k doktorovi, že jo? K někomu, kdo dobře rozumí tomu jak léčit rány, nebo když prostě nemocí, že jo? Ale víte co, jako křesťané, kteří věří v Pána Ježíše, tak máme ještě něco dalšího, co je správné přidat tady k tomuhle tomu. Máme taky modlitbu. Protože vlastně Pán Ježíš, ke kterému se modlíme, ve kterého věříme, to je vlastně takový super doktor, který taky pomáhá, který umí třeba i uzdravit anebo potěšit. To neznamená, že nemáme volat doktora, jo? Tady našeho lidského, když je někdo nemocný, ale zároveň s tím můžeme taky toho kamaráda nějakým způsobem v té modlitbě předat Pánu Ježíši. Před chvilkou jsme slyšeli z Bible takový příběh, jak čtyři kamarádi byli tak hodní, tak se snažili, přinesli toho svého nemocného kamaráda, přinesli ho k Ježíši. A to je vlastně tak jako když my se modlíme za někoho, prosíme, aby se uzdravil, třeba za bratra Varhaníka, tak my ho vlastně takhle přinášíme Pánu Ježíši a prosíme ho o pomoc, aby ho uzdravil, aby ho potěšil. Takže takhle, když je někdo nemocný, můžeme se modlit a přinášet ho Pánu Ježíši Kristu a věříme, že nás uslyší a že pomůže. Tak a teď asi jdete do nedělky, takže ať se tam máte dobře, Pán Bůh ať vám požehná. Tak, prosím, povstaňte, uslyšíme z Písma svatého, skoro nevím, jestli se to vyplatí vstávat kvůli jednomu verši, že jo? Uslyšíme druhý verš ze 6. kapitoly epištoly Galackým 6, verš 2.
apoštol tam vyzývá: berte na sebe břemena jedni druhých a tak naplníte zákon Kristův. Berte na sebe břemena jedni druhých, tak naplníte zákon Kristův. To bylo slovo z epištoly. Prosím, posaďte se. Ten příběh, který jsme četli dneska z Evangelia Markova, je jedním z nejdramatičtějších a takových taky nejmalebnějších popisů Ježíšovy služby uzdravování. Je tak vybarvený, že člověku fantazie pracuje na plné obrátky, že jo? Jak je ten dům a obležený lidma, kteří chtějí poslouchat Ježíše a teď chtějí aspoň něco zaslechnout, všichni se tam ani nevlezou, tlačí se před dveřma, pak přijdou čtyři borci, nesou pátého na nosítkách, chcou se dostat dovnitř, aby Ježíš toho jejich přítele uzdravil, nebo aby mu nějak pomohl. Věří, že Ježíš by mu mohl pomoct. Když ho dostanou k Ježíši, tak on mu pomůže. Ale kvůli tomu davu, který se tam tlačí, tak se prostě nedostanou. Nepodaří se jim to. A tak možná obcházejí dokola, přemýšlejí, co mají dělat. Možná, že nadávají na ty lidi, co jim brání, co vlastně zabraňují tomu jejich příteli, aby se uzdravil. Možná už to pak chtějí vzdát, ale najednou dostanou nápad, to je spíš vnuknutí, to je osvícení z hůry, že jo? A tak vynesou nebo vyvlečou toho postiženého na těch nosítkách po schodech na střechu. Když si to představíte, jo? Já nevím, jestli jste někdy zkoušeli třeba někoho nést na nosítkách. Stačí úplně tady zkoušet Jirku na vozíčku dostat do těch schodů tří, co jsou tady. Není to vůbec jednoduché. A teď oni ho nesli na úzkých schodech, na nosítkách. To chtělo velký kus odvahy. Od všech pěti. Odvážit se tohodle toho, lézt na střechu prostě s takovýmhle nákladem. Potom jsou na střeše, z části rozeberou, to si vždycky představuju, jak dole sedí ti ctihodní farizeové všichni. A teď si jim začne sypat omítka na hlavu, že jo? Kousky cihel, nebo sláma, nebo co tam v té střeše mohlo být. To by věděli stavaři, já ne, ale představuju si, co všecko se jim mohlo nasypat na hlavu. Teď nechápavě zírají nahoru, najednou se tam objeví díra, slunce svítí dovnitř, že? A teď se spouštějí z hora ty nosítka. Je zajímavé, že ti čtyři měli někde lano hned, to se nebo sehnali, vyčarovali a spustí ho tam dolů k Ježíši. Ta akce byla důkazem obrovské víry. Ti čtyři, oni nemohli vědět, jestli Ježíš dokáže tomu jejich kamarádovi nějak pomoct, jestli bude chtít mu nějak pomoct. Vůbec netušili, jakým způsobem mu pomůže. Ale přece věřili a nevzdali se, i když ty zástupy těch sebestředných posluchačů Ježíšových je prostě nepustili dovnitř. Nevzdali se, když to nešlo normální cestou, tak byli kreativní ve své víře. S pomocí Ducha Svatého, si myslím, vymysleli ten geniální, alternativní, když trošku riskantní způsob. A to je obrovská inspirace. Tihle dobrodružní, podnikaví čtyři kamarádi, kteří vzali na sebe riziko a nevzdali svoji víru. A spolu s nimi já jsem přesvědčený, že v historii najdeme určitě spoustu podobných, zapálených věřících, kteří se nevzdají, kteří jsou tvůrčí ve své víře, ve službě, tváří v tvář nepřekonatelným překážkám, vezmou na sebe riziko a vymýšlí nové cesty, jak druhým pomoct, jak ty potřebné donést k jejich zachránci.
Jsem přesvědčený, že Ježíš se tím jejich akrobatickým kouskem určitě pobavil. A že jejich víra ho strašně potěšila. Okamžitě přerušil svoje kázání. My vlastně, víte co, ten příběh, ono to vypadalo, že bude o kázání, že Ježíš tam seděl, povídal něco. Ale ve skutečnosti my vůbec nevíme, o čem povídal. To je nepodstatné. Podstatné bylo, že hned přestal, když se objevil tenhle ten nemocný, ať mluvil o čemkoliv, tak se začal věnovat tomu ochrnutému. Ale vzal to trošku překvapivě. Synu, odpouštějí se ti hříchy. Tohle byl obrovský šok. Jak pro ty, co stáli okolo, tak hlavně podle mě pro ty čtyři, kteří se tak pachtili, aby toho svého kamaráda dostali k uzdravovateli. Odpouštějí se ti hříchy. Jaké hříchy? Co pak si stěžoval někdy, že ho trápí nějaké hříchy? Co pak ten nemohoucí člověk mohl nějak zhřešit? Mohl snad někomu ublížit? Zmínil se někdy, že by ho něco tížilo? Nebo ho někdy někdo viděl hřešit? Co pak všichni nechtěli jenom to, aby ho Ježíš uzdravil, aby mohl zase běhat po světě, co s tím mají společného jeho hříchy. A navíc to asi bylo cítit z těch lidí okolo, asi měli pocit, že si Ježíš vytáčí, jo, vykrucuje. Jo, to je tak jednoduché říct, pouštějí se ti hříchy, že jo. Faráři to pořád říkají zkazatelný a nic je to nestojí. No, stojí nebo nestojí, to je otázka. Ale odpuštění hříchu na člověku není poznat, že? Není to něco, co se na vás hned projeví. Zdá se, že je to strašně jednoduché takovou věc vypustit z úst. Jak by to mohl někdo dokázat, jestli to stalo nebo nestalo? Jo, jednou v nebi, tam budem vědět, ale jak můžem být jistí, že? Tady tímhletím. Ale já myslím, že tohle jsou otázky teoretiků, těch, kdo stojí okolo. Je zajímavé, že ten samotný postižený, ten ani v nejmenším neprotestoval. Protestovali ti okolo. Ti, kteří rozebírají ty teologické nebo psychologické problémy zvenčí. Ale ten, kterého se to doopravdy týkalo, ten, kterého se to doopravdy dotklo, ten neříká nic. Ten to přijímá, ten z díky přijímá. Já myslím, že každý, kdo pocítil, poznal tu tíhu vědomí, že jsem někomu ublížil, že jsem někoho zranil, někoho zklamal, Pána Boha, že jsem zklamal. Ten, kdo si opravdu uvědomil, jak vážná věc to je, tak ten nemůže nikdy říct, že odpustit hříchy, odpustit vinu, že je něco jednoduchého. Každý takový člověk ví, že hřích je stejně vážná věc jako nemoc. Mám obavy, že právě v dnešní době si vůbec neuvědomujeme plnou váhu našeho lidského hříchu a jeho dopad na celý náš život. Někdy nad hříchem mávneme rukou, jakože o nic nejde. Ježíš ale dobře ví, že hřích je závažím, které člověka stahuje ke dnu. A někdy může mít i, nebo může se i projevit nějakým fyzickým schátráním nebo nějakou nemocí. A pozor, tady my vůbec nevíme, že by tohle to byl takovýhle případ. Ten příběh vůbec nenaznačuje žádnou spojitost, jo? Ono tam může být a nemusí. Prostě Ježíš to vůbec neřeší. Víme, že jsou lidé, kteří si zavinili nějak svoje zranění nebo postižení. Víme, že jsou lidé, kteří trpí kvůli hříchu někoho druhého. Že jo? Třeba svých rodičů nebo někoho, kdo prostě
udělal něco špatně a způsobil třeba nehodu a někoho jiného to zasáhlo. Ale taky je spousta lidí, kteří trpí, aniž by to mělo nějakou známou příčinu nebo nějakou souvislost. Ježíš tohle vůbec neřeší. Ne, nezajímá se o to. Ježíš považuje za nutné tomu postiženému odpustit jeho hříchy, nebo zvěstovat mu odpuštění Boží. A je to úplně jedno, jestli to byl, nebo jaký hřích to byl. Jestli to byl jeho hřích, který ho přibyl na to lehátko, nebo jestli třeba to byl hřích hořkosti vůči Bohu, ne? Kterému mohl vyčítat to svoje omezení. Mohl to být hřích závisti vůči druhým lidem, kteří na tom byli v tu chvíli lépe než on. Na tom nezáleží. My nevíme, co mu odpouštěl, ale to je jedno. Hlavně, že mu zvěstoval odpuštění. A v zápětí ho ještě uzdravil. Uzdravil tělo i duši, aby dokázal, že má skutečnou moc. Je zajímavé, že tu moc nedokazoval, nebo je tam řečeno, že aby dokázal, že má moc odpouštět hříchy, proto ho uzdravil v tu chvíli. Nechtěl dokazovat, že činí zázraky nebo něco takového, ale že má moc odpustit hříchy. A tak ten ochrnutý se zvedá, bere si to svoje lehátko a odchází pryč. Čtyři ho přinesli. Zpátky jde sám a ještě si nese ty nosítka. Tak jako to spouštění střechou připomínalo, když se rakev spouští do hrobu, tak teď to je jako z mrtvých stání. Odchází. Ježíš ho postavil na nohy a ještě mu odpustil jeho hříchy. A všichni zírají a chválí Boha. To je krásné. Ale má to jeden kas. Jo, všimněte si těch, kdo tam zírají a chválí Boha. To jsou ti, kteří ho předtím odmítli pustit dovnitř. V tomhle příběhu, kromě toho samotného uzdravení, jsou dva obrazy církve. Jeden je úžasný, nádherný. Druhý je tragický, pro mě možná nejtragičtější obraz církve, který v Bibli vůbec můžeme najít. Ta první církev, to jsou ti čtyři, kteří přinesli toho svého kamaráda k Ježíši, kteří za něho prosí, kteří jsou kreativní ve své víře, riskují, aby ho dostali k Ježíši. To je církev, která slouží a která se modlí, která prosí o potřebné, o nemocné, o slabé, odmítnuté. To je úžasná církev, to je ta správná. Vedle toho je tady ta církev ostudná. Ti, kteří tam sedí, poslouchají, chtějí poslouchat Ježíše, tlačí se do těch dveří, ale jsou tak zahleděni do svých potřeb, do svých tužeb, že zrovna oni teď chcou slyšet Ježíše, že se nedívají napravo, nalevo, prostě blokují ty dveře a toho, který nejvíc potřeboval, toho lékaře, toho tam prostě nepustí, nestarají se o spolubližní, stanou se překážkou. To je opravdu tragický obraz církve, když zapomene sloužit a když se stane zábranou, aby druzí se vůbec nedostali k Ježíši. A tak kéž bychom se víc podobali těm prvním, těm modlitebníkům a nadšencům víry, nadšencům lásky, nadšencům služby. Kéž bychom naplňovali tu výzvu Pavlovu z epištoly, abychom nesli břemena jedni druhých, abychom pomáhali jeden druhému, abychom se za sebe modlili, abychom přinášeli je druhé k Ježíši, přiváděli je, abychom byli kreativní ve víře a aby Ježíš mohl nám všem odpouštět hříchy, taky uzdravovat naše
těla i duše. Pomodlíme se, ale zůstaňte prosím sedět. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že vyslýcháš modlitby těch, kteří jsou v nouzi, že podepíráš slabé, uzdravuješ nemocné, že u tebe není nic nemožného. Tak prosíme o uzdravení pro všechny strádající, o uzdravení těla i ducha. A moc tě prosíme, ať i jako církev, jako společenství tvých následovníků nejsme druhým zábranou, ale naopak velikou pomocí a světlem na jejich cestě k tobě. Amen. Budeme teď zpívat píseň 632, to je ve žlutých dodatcích, 632.
Stišme se teď k přímluvné modlitbě. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že jsi tady s námi v tuhle chvíli. A děkujeme ti za to, že slyšíš naše modlitby. A tak ti předkládáme všechny bolesti našeho světa. Předkládáme ti nemocné, kteří bojují o život nebo o zdraví, kteří třeba i ztrácejí naději. Prosíme tě, Pane, abys dával své uzdravení, abys požehnal všem, kteří se starají o nemocné, abys dával moudrost, znalosti a dovednosti doktorům a sestřičkám a pečovatelkám a všem. A abys ty sám taky přicházel, dotýkal se svou uzdravující mocí, abys povzbuzoval ty, kdo jsou nemocní, aby věděli o tvé přítomnosti, o tvé blízkosti, o tvém odpuštění, o tvé lásce. Prosíme tě, Pane, taky o naše nemocné, konkrétní lidi, které máme na mysli, které máme kolem sebe. Pane, tobě je svěřujeme teď v tiché modlitbě. Prosíme tě, Pane, za lidi, kteří trpí lidským hříchem nebo nějakou lidskou špatností. Prosíme tě za ty, kteří jsou obětmi válek, různých vydírání, zločinů, lidské lhostejnosti a pohrdání. Prosíme tě o ty, jejichž důstojnost je pošlapána. Prosíme tě o ty, kteří jsou pronásledováni nebo vyháněni ze svých domovů. Prosíme tě o ty, kteří jsou mučení pro své přesvědčení, pro svou víru. Prosíme tě o ty, kteří jsou zotročováni. Prosíme tě, Pane, abys jim všem pomáhal, abys jim pomohl najít pokoj a mír, abys, Pane, zasáhl proti lidské nenávisti, lhostejnosti, abys i nám ukazoval cesty, jak pomáhat tady v takovýchhle situacích. Prosíme tě, Pane, za rodiny, za ty, kdo jsou si sobě nejblíž. Prosíme tě, Pane, abys žehnal rodinám, aby děti nemusely vyrůstat bez rodičů, rodiče bez dětí, aby prarodiče nebyli opouštěni. Prosíme tě, aby nemusel být nikdo osamělý, aby každý mohl najít své místo, společenství, kam patří. A prosíme tě, abychom dokázali vidět lidi ve svém okolí, kteří jsou sami, kteří jsou nějak strápení nebo mají nějaké starosti a problémy. A dej, ať tím dokážeme posloužit, pomoct, taky je pozvat do našeho společenství. Prosíme tě teď ještě i o všechny ty politiky, kteří byli zvoleni, aby vládli v naší zemi. Prosíme tě i o ty, kteří vládnou, nebo kteří nějakým způsobem mají moc. Pane, prosíme tě, aby v naší zemi vítězila spravedlnost a pravda, moudrost, aby politikové měli úctu vůči zákonu, aby měli ve svém srdci taky místo pro ty, kteří jsou jim svěření, kteří jsou malí, slabí.
aby u nich našli zastání. A prosíme tě taky ještě o tvou církev ve všech jejich podobách. Prosíme tě, aby byla tvým světlem, aby ukazovala k tobě, aby si z nás mohl používat k oslavě svého jména a k vylepšení toho našeho světa. Tobě buď chvála, i když se teď společně s celou tvou církví, se všemi tvými dětmi k tobě modlíme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. A do svých všedních dnů, do svých domovů odneste si požehnání Boží. Ať Hospodin vám žehná a chrání vás, ať Hospodin rozjasní nad vámi svou tvář a je vám milostiv, ať Hospodin obrátí tvář svou k vám a obdaří vás pokojem. Amen. A zakončíme písní 489.